Hello everybody! Welcome back to English with Machy. Vítejte všichni zpátky na angličtině s Machym. Vítejte v roce 2024. Od počátku tohoto roku bych se rád zaměřil na novou sérii vlastně těchto videí, které poskytuju zdarma na mém kanále Angličtina s Machym na YouTube, který právě sledujete. A rád bych začal úplně postupně takovým přehledem vlastně základních anglických časů. Dnes pouze tyto časy představím a příště v dalších vlastně dílech těchto videí se budu věnovat jednotlivým časům vlastně podrobně. Budu se snažit vysvětlit tu základní gramatiku, jak vlastně tyhle časy se tvoří, jak se používají, proto abyste v tom měli jasno. Pro ty z vás, kteří ještě neznají tento kanál Angličtina s Machym na YouTube, bude vycházet víceméně pravidelně, nepravidelně, ale budu se snažit minimálně jednou týdně nové video, aby bylo venku. Všechno je to zdarma, klikněte níže, můžete odebírat. Zvoneček vám bude hlásit, že nějaké nové video je právě venku. Ale let's get started. Pojďme, prosím, už začít. Toto je takový základní přehled anglických časů. Spousta lidí, když se na to podívá, si řekne, tohle se v životě nenaučím. Prosím vás, žádnou paniku. Budeme probírat jednotlivé časy postupně. Budu se snažit to srozumitelně vysvětlit tak, abyste si v tom konečně udělali pořádek. A pro ty, kteří například už angličtinu měli a časy už probírali, aby si to mohli osvěžit. Pojďme se podívat na ty základní. Přítomný čas máme dva. Přítomný prostý a přítomný průběhový. I work every day. Já pracuji každý den. Prostý přítomný čas zaměřuje se na opakovanou činnost či na konstatování faktů. Přítomný čas průběhový se zaměřuje na to, co se děje právě teď. I am working now. Právě teď pracuji, jsem uprostřed nějaké činnosti a děje se to právě teď. Toto jsou časy přítomné. Pak máme čas předpřítomný. Čas je předpřítomný prostý a předpřítomný průběhový. Pro spoustu studentů je to kámen úrazu, takzvaný stumbling block. Prosím vás, je to problém, protože čeština vlastně předpřítomný čas jako takový nemá. Tak je obtížné občas vysvětlit studentům vlastně, jaký je rozdíl mezi přítomným a minulým časem a proč ho používat. Věřte mi, používá se opravdu často a je nutné ho zvládnout. Takže předpřítomný čas prostý, příkladová věta, I have just worked, právě jsem pracoval, to znamená právě jsem dokončil nějakou činnost, není tady bližší časové určení, to znamená musí tady být použitý předpřítomný čas prostý. Předpřítomný čas průběhový, I have been working for hours, se nám naopak zaměřuje na délku trvání nějaké činnosti, která začala v minulosti a stále pokračuje až do posud a ještě neskončila. Podrobné vysvětlení je zde opravdu nutné, takže budu se zaobírat tímto časem podrobněji. Minulé časy, čas minulý prostý a minulý průběhový. Činnosti, které proběhly někdy v minulosti, ukončená minulost, nemá to žádný vztah k přítomnosti. Příkladová věta, I worked yesterday. Pracoval jsem včera. Tady je nutno dodat, že máme slovesa pravidelná, která mají koncovku ed, a slovesa nepravidelná, které najdeme v tabulce nepravidelných sloves, ale opravdu podrobněji až při samotném vysvětlování tohoto času. Minulý čas průběhový, příkladová věta, I was working the whole morning. Pracoval jsem celé ráno, je tam nějaké blíže neurčená specifická doba v minulosti, pouze ráno, ráno může být 2 hodiny, 3 hodiny, 4 hodiny, záleží, kdo má dlouhé rána, ale opět nutné je podrobnější vysvětlení. Pojďme dál. Čas předminulý, opět je čas předminulý prostý a předminulý čas průběhový. Spousta studentů takhle daleko ani nedojde, někdo může namítat, na co potřebuji tolik času. Souhlasím s vámi, pokud jenom potřebujete angličtinu proto, abyste se domluvili v základních životních situacích, tak si s časem přítomným, budoucím i minulým určitě vystačíte. Zvládnete ty základní situace. Ale pokud už chcete, aby vaše angličtina trošku zněla, aby to mělo nějakou úroveň, abyste se cítili lépe a podobně, je potřeba alespoň na pasivní úrovni, pokud vám tahle úroveň bude stačit, vědět a znát, že něco takového existuje. Samozřejmě převedení do praxe už je mnohem složitější, ale dá se na tom pracovat a dá se to zvládnout. Takže předminulý čas prostý, I had worked before he arrived, znamená, že se něco dělo v minulosti ještě před něčím jiným. 2 činnosti v minulosti byly za sebou. A je důležité z nějakého důvodu zdůraznit, že jedna předcházela té druhé. Proto
Pracoval jsem předtím, než on přijel. To znamená, on přijel minulý čas a já ještě předtím do té doby jsem pracoval. Předminulý čas průběhový znamená, že nějaká déle trvající činnost v minulosti probíhala, když se něco stalo. Příkladová věta. I had been working when he arrived. Opět vypadá to jako složitá struktura. Jak říkám, je to pouze dnes souhrn času. Podrobněji se tomu budu věnovat při dané problematice tohoto času. Takže když pracoval jsem, když on přijel. Já jsem byl uprostřed nějaké činnosti a on přijel. Je to reference do minulosti. Aby toho nebylo málo, samozřejmě angličtina má časy budoucí. Je jich zde několik, mají svůj význam, proč a jak je použít. První je budoucí čas vlastně prostý, který má dvě možnosti. Buď použijeme vazbu will nebo vazbu going to. To má svůj význam. Vazba will se používá v určitých situacích, vazba going to se používá zase v jiných situacích. Takže podrobněji opět při daném čase. Příkladová věta. I will work tomorrow. Zítra budu pracovat. Taková ta nejzákladnější fráze pro budoucí čas. Za použití slovesa will všichni chápou, že se jedná o budoucí čas. To znamená, asi pravděpodobně vypadá to, že budu. Naopak od toho I am going to work tomorrow vlastně už znamená, že mám v plánu, zvyšuje to tu pravděpodobnost toho, že zítra pracovat opravdu budu. Máme tady čas budoucí průběhový, který znamená, že v určitém bodě v čase v budoucnosti bude něco probíhat. Příkladová věta. I will be working tomorrow at 8 a.m. Zítra v 8 ráno budu pracovat. Znamená, že v daném čase v 8 hodin ráno já budu uprostřed nějaké činnosti, budu v práci, budu pracovat. Aby opět toho nebylo málo a bylo to ještě trošku zdánlivě komplikovanější, existují časy jako předbudoucí. Předbudoucí prostý, předbudoucí průběhový. Znamená to, že nějaká činnost v budoucnu už bude skončena, než nastane činnost nějaká jiná. Či z časového hlediska. Opět je nutné podrobnější vysvětlení. Příkladová věta. I will have worked it by tomorrow. Znamená to, že já už to budu mít hotové do zítřka. To znamená, jakmile nastane zítřek, už to bude hotovo. Nutné podrobnější vysvětlení. Předbudoucí čas průběhový. Příkladová věta. Tomorrow I will have been working for 3 hours. Znamená, že for 3 months, omlouvám se, jsem jenom člověk, zítra budu pracovat už 3 měsíce. Řekněme, že jsme začali na nějakém projektu a v rámci toho projektu já už na něm pracuji nějakou dobu a zítra, když se najednou pojďám do kalendáře, zjistím, že už to budou 3 měsíce, co na tom pracuji. Struktura vypadá komplikovaně, nebudeme zazlívat, nebo nebudu lhát, že ta struktura v tomto předbudoucím čase není komplikovaná. Ano, je delší, je nutné si ji zapamatovat a nebudeme předstírat, že to neexistuje. Tento čas existuje a taktéž se používá. Určitě ho ocení znalost tohoto času studenti, kteří chtějí dosáhnout nějaké certifikáty vyšší úrovně od úrovně B2 nahoru, to znamená B2, C1 nebo C2. Ale jak jsem již řekl, podrobnější vysvětlení bude v následujících dílech, které budou jeden po druhém pokračovat na tomto kanále na Angličtina s Machim na YouTube. Jste všichni vítáni, jste zváni. Kdo ještě neodebíráte tento kanál, klikněte níže. Angličtina s Machim je to pro vás. Ahoj.